Pravdu. Jo? No. A ten kohout je ještě nějaký duch, tak si to dáš, tak to jsem dal dva kýdů. Tak mi to to využije. Ty čiš to, pan Štěpán. Ale teďka možná, teď ty, ne? To? Ale teďka jo, nebylo potřeba. Takže. A stojí! A teďka vlastně spíš... A tak on by... Co si děláš, že mě srandu? Co to je? Já s tou nehraju. Tak z malku. Co to čo uberti život? Co to čo uberti? Je v prdeli. No ale ty máš mít život. Pravdu díš. Nemohl seš potom, až já odehraju, tak zastavím. Jako všud hůra. No čekám, kdy mu to žmalek zase zhodí. Kurva. Nesser, teďka jsi to připomněl, bizi. Hej, piče, malý, vole. Kurva, máš kapi, vole. Tady kofo do toho pouku. To bufu, vole. Hej, piče, vole, já nemám zkučit, vole. Tak to. Smrdíš. Všichni přijde to kufo, víš? Hej, kufo, ne, až dejte s tím. To pozbíš. Čo, nevíš to moc bírat? Hej, čo to je, když to půjdeš pozbírat? dám ti 16. Molku, bůh. Tady máš bůra, když to budeš pozbírat. Molo. No. Chytej. Nechytám. Peď se slyš. Co? Nevím, kdy to máte pozbírat. Nech. Molo, ber si život. A hra, já vím. Šuse. No, výborně, jsem bek a jsi mrtvej. To kraj. Toším. Až mohle kvůli jde. Zahrají ve znaku. Ali, sakra, pičo.